Pěkné to není, leč děláme to všichni. Svatouškujem tím pilněji, čím horší je to čert, co chcem pocukrovat. Co ti myslíš? Škoda rány. Buď ujištěna, nechci ti ublížit. A kdo jsi? Kdo? Kdo je pouhá forma pro funkční co? A co já jsem? Jsem muž v masce. Tak to vidím. Ovšem, že ano. O tvých pozorovacích schopnostech nepochybuji. Poukazuji na paradox otázky, kdože je muž v masce. Jistě. Přesto dovol, když je nám noc nakloněna, abych ti namísto různých otřepaných přídomků popsal charakter této dramatické postavy. Voilà! Vidět je pokorný vaudevilleový veterán, co když se vrtkavé štěstě nezlíbí, vystřihne viny prosté i viníky. Tato vizáž není však výstřelkem výstřednosti, ale je vzpomínkou na vox populi, dnes všudy vymizelý. Nicméně tato vážná vizitace z časů vád vyvanulých vstala z mrtvých a vytkla si vítězství nad vládou věrolomných a všeho schopných všeobecně, s velkou vervou a výrazně svobodnou vůli vytěsňujících. Jediným verdiktem je, vězte, vendetta vykonaná votivně, ne bezvášně, jejíž význam váhy vítězství jednou vychýlí na stranu všech ctivěrných. Věru vodopád verbální výmluvnosti vytryskl velmi, tudíž už jen dodám, je mi ctí, že tě poznávám a můžeš mi říkat V.